80. To bylo, no, to bylo asi po 80. Tak to první, že budu hrát. Tomu Mustáku, jo? No, pojď, pojď. Pojď, pojď, tak fuj, krás. Hej, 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 David, já vím, chvilka nic moc, ale přesto tě poprosím, jak jsi viděl dnešní zápas ze Zlínem. Tak, myslím si, že jsme nehráli špatně, myslím, že to byl dobrý zápas, odbojovaný. Myslím, že hodně předcházela ta penalta, co vlastně Písko rozečí. My jsme to tam z lavičky moc neviděli, ale myslím si, že to teda nemusel písknout. To si myslím, že hodně ovlivnilo ten zápas a naštěstí jsme teda dorovnali, dali jsme druhý gól, to nás trošku zvedlo. Tak jsme se cítili dobře, ale ten druhý poločas už byl takovej, že si myslím, že Zlín trošku dominovali. Myslím si, že jsme mohli být víc na bolónu. Nebyli jsme, nakopávali jsme hodně a myslím si, že to asi rozhodlo to utkání a zbytečný gol na konci, který vůbec nemusel být. Hodně emotivní závěr. Byl hodně emotivní. No, tak získáme body příště, co říkáš? Získáme body příště. Děkuji pěkně za tvůj čas. Děkuji. Ahoj. Děkuji.